Nazdar lidi, zdraví vás Polárkáč u 19. dílu C++ tutoriálu. A dneska se podíváme ještě dál na ukazatele. S těma ukazatelema se budeme střetávat hodně, takže to musíme probrat celkem do detailu. Ale co nám chybí a je to hodně, hodně důležitý ještě u těch ukazatelů, a to je operátor new a operátor delete. Ukážeme si hnedka, co dělá. Vytvoříme si teda ukazatel, tak jak jsme byli zvyklí. A tím zatím skončíme. Ukazatel chci. Tak. Jak my teď vlastně... V podstatě my jsme si ukazovali využití, že jsme předávali adresu nějaký proměnný. Což je takový... Vždycky musíte prostě vytvořit tu proměnou a... Co my jsme tím dokázali je, že akorát ta proměna pak má jiný název. Co teda my chceme je, aby jsme ty ukazatele mohli využívat pro případy, kdy chceme pak, nebo chceme vytvořit něco dynamicky, znamená příklad, načteme si mapu, takže vlastně ji načteme do paměti a po čase třeba tu mapu dokončíme, tak bychom ji rádi smazali, takže odstranili z té paměti. To je takový hlavní účel těch ukazatelů. Takže my vlastně dynamicky přidělujeme nějakou paměť a zase ji můžeme odmazávat tak, jak potřebujeme, tak aby ten program nám nesežral úplně veškerou paměť tím, že vlastně postupně budeme načítat naprosto všechno a nebudeme po sobě uklízet. Takže, jak my tohle uděláme? Máme tady vytvořený ukazatel a my mu něco budeme přiřazovat. Co mu budeme přiřazovat je právě ta paměť. Nebo respektive zase bude ukazovat na nějaký blok vlastně ty své paměti. Použijeme klíčové slovo new a následně použijeme jakého typu to má být. To znamená, my tady dáme int. Proč dáváme ten typ tam? My potřebujeme vždycky 100% vědět, jak velký to bude. Jo, my když vlastně vytvoříme nějakou proměnou, tak ta proměna je nějakýho typu a to nám vlastně zajišťuje i tu velikost, kterou to zabere v paměti. Konkrétně u mě je to třeba int, to jsou to ty 4 byty. Jo, kdybych já tady dal bool, tak je to královina, protože pro int my rezervujeme pouze 1 byte, pokud se nepletu. A to asi není zrovna moc dobrý. Takže, takhle máme vytvořený ukazatel. Co my s tím teď můžeme dělat? Můžeme s tím dělat úplně stejné věci, jako jsme si ukazovali předtím. Můžeme tomu ukazatel nastavovat nějakou hodnotu a samozřejmě můžeme si vypisovat tu hodnotu. Takže ukazatel. Takhle a samozřejmě můžeme si vypsat i tu adresu, v který to leží. Takže já si to tady zkompiluju. Spustím a vidíte, je tam hodnota 25 na adrese blablabla něco. Teď když to spustím znova, zase tam máme 25, ale už je to zase na jiné adrese. Takže tímhle tím způsobem my můžeme alokovat dynamicky paměť. To je hlavní princip toho. Co my jsme ale teď neudělali, je, že my jsme tu paměť vůbec neodstranili. Nebo neodstranili jsme ten ukazatel. Tím pádem my tam máme nějaký, respektive, když se program ukončí, tak samozřejmě operační systém po tom programu uklidí sám. Ale řekněme, že bychom tady měli nějakou smyčku, teď bychom vytvářeli pořád dokola ukazatele, nevymazávali bychom je, tak nám za chvíli dojde paměť. Nebo za chvíli, záleží kolik samozřejmě máte ramky, že jo, a záleží taky na operačním systému, některý se to může swapovat i na disk, takže. Takže tak, v každém případě jednou to místo prostě dojde. Jak teda my to smažeme? Je tady úplně krásný slovo, klíčový, analogicky je to delete nebo delete. A co chceme smazat? Chceme smazat ukazatel. Nepíšeme tady
ani tu hvězdičku, ani nic jiného. Prostě říkám, že chceme smazat tenhle ten ukazatel, takže ho prostě smažeme. Neukážu vám, že vlastně je to opravdu smazaný, ale co je hlavní si teď pamatovat? Pokud my bychom chtěli ten ukazatel teď znova používat, tak se nacházíme v takovém nedefinovaném stavu. Protože teď ten ukazatel vůbec neexistuje. Jo, neodkazuje na žádnou paměť, nemá tam žádný data, takže není jistý, co v něm je. Obzvlášť důležitý je si pamatovat, že pokud takhle smažete nějaký ten ukazatel, tak se ho nesnažte smazat znova. Jo, zase může nastat nedefinovaná situace. Můžeme si to i ukázat. Ukazatel. Takže já to takhle dvakrát smažu, zkompiluju a spustím. A vidíte, že mi to vyhodilo chybu. Double free or corruption. Jo, snažili jsme se to tam dvakrát uvolnit, když už to vlastně neexistovalo, ten ukazatel. Co je dobrý, si myslím, takhle po tom smazání pokaždý udělat je ten ukazatel, přímo ten ukazatel nastavit na nulu. Tímhle já zaručím to, že pokud teď já bych tady volal znova ten delete, zkompiluju, spustím, tak mi to nevyhodí chybu. Protože ten delete, jakoby ho nastavím na nějakou hodnotu, nula je vlastně definovaný stav, kdy ten ukazatel jakoby jako takovej není definovaný, neexistuje, ale pořád má nějakou hodnotu, tak abych zabránil tomu, že když ho omylem smažu znova, takže mi to neschodí celý ten program. Takže doufám, že tohle je pochopitelný. V každém případě, co ještě si teď rychle ukážeme, je, jak vytvářet pole. Já si tohle smažu a vytvoříme si teda pole. Říkali jsme, že pole je ukazatel, takže pole může vypadat i nějak takhle. Jak my teď řekneme, že to má být ten ukazatel pole, nebo jakoby jak si určíme tu velikost. Je to naprosto jednoduchý. Za ten int, to znamená tam, kde máme new int, jenom dosadíme ty hranaté závorky a do hranatých závorek napíšeme, jak velký to pole má být. Podotýkám, je to jak veliký má být, to znamená počet prvků. Jo, já napíšu, že tam má být 5 elementů, 5 prvků, tím pádem zase začínáme od nuly, takže indexy budou 0, 1, 2, 3 a 4. Takže teď si můžeme samozřejmě to pole inicializovat. Takže řekneme, že tohle bude 0 a chceme to až do 5. Nebo chceme to vlastně do 4. Nastavíme tomu, že ukazatel. Můžeme tady samozřejmě používat ty hranaté závorky, nebo můžeme používat to plusko, to znamená, jak jsme si ukázovali aritmetiku ukazatelů, můžeme používat i to. Samozřejmě nesmíme pak zapomenout nastavit zase ten ukazatel na původní adresu, na ten první prvek. Takže pokud, když už je to pole, tak je lepší asi používat takhle, jako kdyby to bylo skutečně pole. A i dáme A, řekněme, že k tomu budeme přičítat desítku. Tak, teď já si tady ty tři skopíruju, když už to máme. Tady to takhle prdnem, tohle smáznem taky. Necháme si to pak i vypsat ukazatel a std handle. Tak, zkompilujeme, žádná chyba, spustíme a vidíme 10, 11, 12, 13, 14. Takže ty indexy opravdu začínaly od nuly, to jsme se přesvědčili už jednou a vlastně máme vytvořený i dynamicky to pole. V každém případě já tady to pole mažu ještě špatně, protože pokud my vytvoříme takhle pole, tak my jsme teď vymazali jakoby jenom ten jednu část, nevymazali jsme všechnu tu alokovanou paměť. My teda potřebujeme, aby jsme tady dodali ještě takhle tyhle závorky, ty hranatý závorky, a tím my říkáme, že je to pole a chceme to pole smazat. Všechny ty data, všechno
ty alokované data chceme smazat, uvolnit tu paměť, ať to může používat jiný proces, protože my už to nepotřebujeme. Jo, samozřejmě ono nám to nevyhodí chybu, ale pak kdybychom si dělali nějaký benchmark nebo analyzovali tu paměť toho programu, tak bychom viděli, že nějaký ty 4 prvky tam nejsou vůbec uvolněný a furt nám tam visej v paměti. Co ještě, já teda koukám, že to trošku prodlužuju ten díl, ale nebudu teda zdržovat. Co ještě je důležitý si zapamatovat? Pokud my vytvoříme nějaký ukazatel, jako máme v tomhle případě, já si tohle teď celý takhle smážu a řekněme, že ukazatel by se rovnal new int. Tak tady nám teď nastává taková zlá situace. Tuším, že se tomu říká vlající ukazatel. A znamená to, že já k tomu původnímu ukazateli, k tomu poli celému, teď v tomhle momentě už nemám přístup. Protože já jsem tomu ukazateli teď alokoval úplně novou paměť. A tam tu paměť já už jsem ztratil, tu adresu. Já nemůžu teď vůbec smazat tohle původní, to, co je na tom 5. řádku. Protože na 6. řádku jsem si alokoval novou paměť. Na tohle je dobrý dávat pozor, protože zase nám tady nastává to, že já jsem tady inicializoval nějakých 20 bajtů a ty já už nikdy v životě nesmažu. Smažu to jenom tehdy, když ten program vypnu a udělá to za mě samozřejmě operační systém. Jo, ale nedej bože, že byste tady měli zase nějaký načítání v obrovských map a podobné věci a nesmazali byste to. Jo, a teď by vám to postupně začalo zabírat třeba 2 mega, pak 4 mega a takhle by se to stupňovalo, až byste došli pásnu na 16 giga třeba, jo, v extrémním případě a to už by byl váš limit, kdy prostě už nemáte šanci a samozřejmě program vám spadne v nejlepším případě. V nejhorším případě dojde paměť úplně, operační systém si s tím neporadí a vyhodí vám to nějaký error. Pokud jste na Vinech, tak byste měli modrou smrt na Linuxu, ani nevím, jak se to přesně nadává. Ještě jsem se tady s tím nesetkal. V každém případě teda tohle je ještě takový rozšíření ukazatelů. Vesměs se ty ukazatele používají úplně jinak stejně, jako jsme se to dosud povídali o tom. Akorát jsme tady vlastně dynamicky tu paměť alokovali pomocí operátoru new, a mazali jsme tu paměť pomocí delete. Můžeme to samozřejmě používat pro všechny primitivní typy a časem si to rozšíříme i naše vlastní objekty. Takže jo, já se prozatím s váma teda loučím. Kdyby byl nějaký problém, komentář pod videem, IRCčko nebo e-mail bamboomachine@gmail.com. A těším se na vás někdy u dalšího videa nebo třeba streamu. Takže jo, zatím se mějte a ahoj.